Čus, jsem tady zpátky, vítám vás u dalšího videa. Ještě dneska, překvapivě, jsem tady také v roubě, vole. Připravený, tak to. Dnes, mně došlo, že jsem se dívat do toho světla, protože potom kamo hrozně oslepuje. Já jsem si prvně na to chtěl jakože podívat poprvé. Už mě to úplně vyflešovalo, teď je to ještě horší. No, každopádně, co bych tady teď chtěl. Myslím si, že bych chtěl řešit to, co bude novýho tady obecně na YouTube kanále a co bude novýho obecně jako Fidokru, jako celek, a taky bych chtěl ještě nakonec potom pořešit, co bude určitě novýho content jakoby sekundárně obecně, co se týče TikToku a těch dalších platform, které beru jako off-putting kromě TikToku a YouTube a dalších. Takže co novýho? No, začal bych tím, že díky všem za tu podporu, ještě bych předem to 16 odběr, to co jako, jakože rosteme, myslím si, že to bude mít budoucnost. Prostě tyhle videa budu dělat, abych prostě tady takhle se taky někdy vykecal, prostě budu tady mít nějaký různý topiky a budu to tady probírat. A samo příjemně to trošku v úzovkách jako Samsulekův content, protože jako on má taky ty nesestřihaný videa a dělá jenom vložně ten celý drive a potom už je to drive toho videa, jako ne drive v tom videu. A potom to prostě lidi koukají, no, protože je to něco jiného, takže uvidíme. Teď jsem to nemyslel tak jako, že to platí na mě to vůbec, ale já to tak cítím, takže že tohle to bude dobrý. Takže tak, co se týče nového kontentu teda na YouTube, tak přemýšlím, že tady budu prostě, jak jsem říkal, dělat takhle ty kecací videa. Prostě vždycky prostě každý den probereme nějaký téma, co je novýho, co se bude měnit například, co mi vadí, chápete to, prostě klasický average content creator. A co se týče teda toho TikToku, tak tam každý den vznikají, teď hodně se snažíme s mým týmem, teď lidí tady okolo mě, máme několik účtů a můj hlavní účet, tak tam teď vznikají 3-4 příspěvky denně. Snažíme se, aby nalákat co nejvíc lidí, co nejrychleji, prostě udělat co největší prostě bublinu lidí, bude to super. Až budeme obklopováni mezi prostě dobrýma lidma, kteří se prostě mají stejný mindset a takový. Vezmu to teď jako pokrytecky, ale je to tak jako. No, takže tak. Co bych ještě dal? Chtěl říct, určitě nezapomeňte nechat odběr, koment, like, follow. Všechny komenty si čtu. Samozřejmě jich moc není, že jo, když je tohle jedno z prvních videí. Ale všechny lajky, všechny komenty, všechny sdílení, fakt si toho skutečně vážím, ani nevíte jak. Obzvlášť tady na YouTube, takže pokud se na tohle díváte, jste úplně někdo nový, tak jste pro mě ty nejlepší prostě. Ti, co prostě aspoň poslouchají a nějak se interagují, takže tak bych to viděl. Měl jsem prostě pocit, že to ještě potřebuji říct dneska, dá to jsem prostě na ITčko, takže tak, no. Teď jsem jakoby, že jo, si vyfinoval vlasy, já jsem byl ještě zvaný, že jo, takže to bylo takový zajímavý. No, takže tak, myslím si, že to bude dobrý start. Myslím si, že pokud to bude vznikat konzistentně, občas nějaký reakce, shorty, jako jsem teď dělal ty faily, myslím si, že to bude fakt dobrý, takže pokud to bude sledovanost a pokud mě to bude bavit a bude to konzistentní, myslím si, že nás nic nemůže zastavit. Takže tak. Takže Fidokru forever a mějte se, boys. Čau.